Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to úplně jiný pohled s tou Sněžkou tamhle za mnou. Řekl jsem si, že si to tady pěkně vyšlápnu, dělám tady pár fotek a zrovna při té příležitosti jsem si nacpal batoh plný botama, jelikož v tom videu se podíváme, jak správně vybrat trekovou obuv. Jdeme na to. Treková obuv je obecně takovou relativně dost těžkou otázkou, jelikož každý má trošku jiný preference a každý na to pohlíží třeba maličko jinak. Co se týče materiálu, co se týče tvrdostí, co se týče nějaký vhodnosti a tak dále. Na to my se všechno podíváme, ale na začátku, stejně jako když budete vybírat cokoliv jiného, si musíte odpovědět na 5 základních otázek. Pro koho budu tu botu používat, tak to je asi jasný. Jestli to je pro mě, jestli to je pro moje dítě, jestli to je pro moji ženu, zkrátka co se týče pohlaví, co se týče těch preferencí, na co budu tu botu používat, to znamená, jestli budu nosit, jestli hledám botu, kterou budu nosit každodenně, anebo jestli hledám botu, kterou budu nosit třeba jenom s mačkama nebo něco takového, kdy budu tu botu používat, jestli je to bota, která bude sloužit pro 3sezónní využití, anebo jestli to bude bota, která bude například pro zimní využití, nebo celoroční, nebo jenom letní a tak dál. A samozřejmě, kam ji budu používat, jestli to jsou horské procházky po českých spevněných trasách, anebo jestli se jedná o něco trošku víc specifičtějšího, jako jsou například dolomity, nějaký feraty, nebo nějaká vrcholový horolezectví. Takže když opravdu jdu někam na Mont Blanc nebo něco takového, kdy už potřebuju hodně dobrý boty, které zvládnou mačky a podobné věci. A samozřejmě si vždycky musím odpovědět, jaký věci od toho potřebuju navíc, protože každý má ty preference trošku jiný a já tak velice snadno můžu mít úplně stejný 4 body jako jiný člověk, ale například budu mít třeba trošičku výraznější patu, budu mít trošku širší chodidlo, budu mít nějakou klembu nebo cokoliv takového s tou nohou a já můžu mít svoje vlastní preference, kam samozřejmě může spadat i absence Gore-Texu, nebo například ten Gore-Tex chci mít, může tam být obsázka a tak dále a to nám všechno tak nějak pomaličku začne krystalizovat v to, jak má ta bota vypadat. Boty se dělí, pokud se bavíme o turistických botách, pokud se bavíme o tom, jestli to jsou tedy trekové boty, tak se dělí na několik základních kategorií a takový vlastně jakoby nejuniverzálnější přístup k tomu jsou kategorie podle tvrdosti. Ono nám to říká sice tvrdost, řekneme si jasně, tak víme, jak je ta bota tvrdá, nicméně my v tom okamžik už víme, jak ta bota vlastně vypadá, protože to, jestli to je bota typu A, jestli to je bota typu C nebo D, tak už nám samo o sobě vlastně vypreferuje tu botu a už nám to vyspecifikuje nějaké její vlastnosti. Takže třeba na Ačkový botě zpravidla nenajdeme obsázku, na BCčkový botě vždycky už budeme mít kompletní obsázku. Na Bčkovou botu zpravidla nedáme profesionální mačky, ale na Dčkovou je vždycky dáme. A to jsou právě tyhle ty věci, které nám tak nějak tady budou zapadat do sebe a o kterých my se budeme bavit. Bota kategorie A bude zpravidla nízká, dejme tomu v 99% bude nízká bota, to znamená, máme ji hezky ukončenou pod kotníkem, tyhle ty boty jsou pěkný, jsou měkký, jejich odolnost, jejich nějaký použití v terénu je samozřejmě výhradou preferencí, ale hodí se spíš na každodenní nošení, na takový ty opravdu zpevněný asfaltky a tak dál, jakož tady poskytnou to nejlepší, co poskytnout můžou. Co se týče materiálu, tak materiály vlastně nám nezasahují, neomezují nám ty kategorie. Jo? Materiály si probereme za chviličku, takže se tady o nich nebudu záměrně zmiňovat. Nicméně ty Ačkový pohorky, Ačkový boty, můžeme tady najít například takzvané nástupovky, které slouží k tomu, že já si je vezmu a vlastně v nich ujdu nějakou část trasy, dokud nebudu potřebovat pořádné pohory, ale můžeme tady najít například i feratové boty a tak dále. Kdybych měl zmínit plusy, je to určitě jejich pohodlí, je to určitě jejich měkkost, jejich vzdušnost a tak dále. Mínusy u z těch bot samozřejmě v okamžiku, kdy je budeme používat tak, jak je používat máme, tak na co slouží, tak tam žádný mínusy nebudou. Pokud je budeme chtít vzít na nějakou trošičku složitější trasu, tak to může být samozřejmě absence nějakých tvrdostí a tak dál. Oproti tomu tady máme kategorii, která je AB.
Boty kategorie A, B jsou za mě například ty Selvatiky a jsou to za mě i klasický Zefiry. Ty první Zefiry byly podle mě takový spíš Ačka, byly měkčí, ale ty nový Zefiry, tak ty Mark 2, tak ty jsou už trošičku tuší, což je samozřejmě super, jelikož se tady na to můžu víc spolehnout, těch much tady je opravdu hodně a můžu to vlastně využívat spíš jako ABčkovou obuv. ABčková obuv má už trošičku tuší podešev, takže se můžeme na to spolehnout i s nějakým větším batohem na jednodenní vycházky, například zase zpevněný stezky a tak dál. Není to na žádný velký překonávání kamenů, nejde o to, že by ta bota tam špatně perforovala, jde o to, že jak je to měkký, tak vás z toho budou hrozně bolet chodidla, nohy a samozřejmě kolena a všechno, takže proto není ta bota úplně na tohle vhodná. Nicméně ty ABčkové boty jako takový jsou zpravidla už potom kotníkový, nemusí být úplně vysoký, ale už jsou trošičku zvýšený, tak aby nám obemkli vlastně tu nohu nad tím kotníkem nebo pod tím kotníkem nebo přes ten kotník a poskytli nám ten komfort a tu jistotu při té chůzi. Boty můžou nabízet i zimní využití, například kratší výlety po dobře přístupných cestách. Většinou by měly mít už i membránu, no to je potřeba tady samozřejmě myslet. Zároveň tyhle boty jsou takzvaně od chaty k chatě, je to opravdu jednodenní nenáročná turistika po túrách, po zpevněných stezkách. Takže to jsou tedy ty ABčka jako takový. Tyhle boty za mě pro mě mají největší využití, protože jsou vysoký, jsou tuhý už tak nějak akorát pro to chození po těch zpevněných stezkách, takže já právě proto využívám tyhle Zefiry. Následně tady máme kategorii B. Pohorky kategorie B poznáme za mě už na první pohled tím, že se jedná výhradně o vysoké boty a máme tam vždycky, nebo zpravidla v 95%, tam máme už gumovou obsázku na špičce a máme chráněnou patu. Zároveň je bota takhle trošičku vystrčená, zvýšená nahoru a máme tam vlastně už i pěnu tak, aby nám to tlumilo veškerý nárazy. Tyhle pohorky kategorie B v tomhle případě od společnosti Alfa, jmenují se Eggy, jsou za mě opravdu krásný. Už zpravidla mívají i trošičku širší kopyto, takže se nám do toho vejde noha úplně v pohodě, když máme trošičku třeba širší ty chodidla. Zároveň nám samozřejmě nabízí membránu Gore-Tex a máme tady spoustu dalších výhod, o kterých mluvíme potom nahoře fíčku v kompletním představením z těch bot. Nicméně, tahle bota už je opravdu, když máte na zádech těžší batoh, jdete někde 2, 3, 4 dny a potřebujete botu, na kterou se můžete spolehnout. Tak v tomhle případě zvolíte pohorku kategorie B. Co se týče pohorek kategorie BC, což je za mě naprostý etalon toho, co ty boty mají nabízet, těch pohorek jako takových a zároveň samozřejmě z těch BCčkových pohorek se prodává nejvíce, tak se jedná o boty, které mám momentálně na sobě, takže vám je tady úplně neukážu, ale samozřejmě vám sem dám nějaký takový ty záběry, abyste viděli, o co se vlastně jedná. BCčkové pohorky mají vždycky obsázku. V 99% se setkáte s tím, že ta obsázka půjde pěkně kolem dokola a nebude nikde přerušovaná. Zároveň mívají hodně pevnou konstrukci, samozřejmě ten podešev, ta BCčko, potom ta tvrdost je už opravdu hodně tvrdá a pro spoustu lidí se může zdát až nepříjemně tvrdá. Ale věřte mi, že to pak oceníte, když jdete náročným terénem, na zádech máte těžký batoh a jde několik dní. Ty nohy to ocenějí, i když samozřejmě ty boty musíte prošlápnout, musíte v tom umět chodit, ale i tak si myslím, že pro tyhle typy tour, ať už jdete Alpy, ať už jdete nějaký velký přechody, cokoliv takového, tak je super mít takovouhle botu, protože to je bota, která vás v žádném případě nesklame. Tady se nabízejí například Mountainy od společnosti Lova, anebo to, co nosím já, jsou Walk King od společnosti Alfa, což jsou za mě perfektní, opravdu perfektní boty. Zároveň BCčková pohora už nabízí nacvaknutí maček, což je důležitý. Na Bčko to zpravidla můžeme dát taky, ale je to spíš takový občasný použití, jelikož bychom mohli tu botu poškodit. Právě díky tomu už konstrukcí té podrážky na té BCčkové pohoře, tak máme možnost tady dát vlastně krásný řemínkový turistický mačky. Následuje nám kategorie C. Kategorie C je něco, co už řada z nás asi nikdy nevyužije. Jsou to boty, které jsou opravdu na různý morény, suťoviska, ledovce a tak dál. Zpravidla mívají climbing zónu a samozřejmě už na ně jde nacvaknout i poloautomatický mačky, což je super. Jsou to boty, které neslouží pro normální chození a jsou tak tvrdý, tak tuhý, že na standardním asfaltu se budete cítit jako v pekle. Opravdu to není příjemný na tom chodit. Taky samozřejmě už mívají i určitý objem zateplení, což je důležitý, protože to budete zpravidla používat tam, kde bude zima. No a následují Dčka. Dčka jsou profesionální boty, které slouží například tato vrcholový horolezení, samozřejmě zase climbing zóna, použití plně automatických maček, horolezectví, alpinismus, lezení v ledu a tak dál. Tu tuhost spousta lidí přirovnává například
k přeskáčům, což samozřejmě nebude tak dramatický, ale v okamžiku, kdy do toho vleze člověk, který to nezná, člověk, který to má poprvé na noze, tak mi věřte, že k těm přeskáčům se to hodně přibližuje, protože opravdu v tom jdete jako Robocop, ale pochopitelně není to na použití, jako je tady například v naší krásné české přírodě, jako jsem já teďka, ale je to opravdu na hodně specifické použití tam, kde byste nemohli nikdy používat například béčkový boty a tak dál. No, přátelé, dostáváme se k něčemu, co je asi takovým, řekl bych, rozcestníkem pro spoustu lidí, a to je materiál, protože spousta bot se vyrábí stále v kůži a spousta lidí tu kůži dále preferuje. Ono jde o to, že ačkoliv máme rok tady 2023 a ačkoliv nám teďka začíná pršet, to je super, a ačkoliv samozřejmě ty technologie jdou dopředu, tak standardní celokožená BCčková pohora je za mě věc, kterou nezničíte, věc, která vám zůstane spoustu let, a ta kůže je samozřejmě teda těžší, větrá nám, zároveň je odolná, ale taky ta bota bude dražší. To jsou tedy takové věci ohledně té kůže. Proti tomu, když budeme mít botu z nějakého syntetického materiálu nebo z nějakého kombinovaného materiálu, tak nebudou tak odolný, ale budou lehčí, budou zpravidla levnější, nemusí to být pravidlo, ale může to tak být, budou levnější. A nebo potom jsou boty, které jsou z nějakých materiálů, které jsou opravdu už hodně moderní. Například to jsou ty walkingy, které nosím já, ty jsou z materiálu, který je vlastně podobný kůži, ale je to umělý a nevyžaduje to žádný ošetřování, žádný mazání krémem a podobné věci. U materiálu ještě zůstaneme, jelikož bychom si měli říct, že když budu chtít třeba ABčkovou botu, tak se vůbec nemusím soustředit na tu kůži. Opravdu zvolím si dobrý materiál, který bude dobře větrat, který bude dobře performovat a který jim bude vyhovovat. Ale když se potom dostáváme už k těm botám, které jsou na to Bčko, BCčko, tak tam už bychom tu kůži vždycky měli zvážit, protože ačkoliv se nemusí nikomu líbit, tak je to materiál, z kterého si ty boty dělají stovky let a nejspíš i dál budou, protože ta kůže z té periferie, z toho parametru asi dlouho nevymizí. Pochopitelně tady se nabízí otázka Gore-Texu. Gore-Tex je membrána, která nám zaručí, že se nedostane žádná voda dovnitř, ale zároveň, že veškerá vlhkost by se měla dostat ven. Ono to vždycky nefunguje tím způsobem. Samozřejmě mít botu, která bude tkaná nebo z nějaký tkaniny a bude mít Gore-Tex, je takový trošku nesmysl, protože ten Gore-Tex tam odejde. Ten Gore-Tex je opravdu výborný v kombinaci s kůží nebo s těma tuhýma materiálama, a kde má šanci na dlouhou životnost. Jo? To je potřeba vždycky vzít v úvahu a ne vždycky musím mít ten Gore-Tex v té botě. Například, když mám letní boty, které budu opravdu nosit jenom na léto, budou lehčí, budou nějakým způsobem mi sloužit na to, aby chodil tady po té krásné naší české přírodě, tak nemusím tam mít ten Gore-Tex, jelikož se jedná o to, že já vlastně potřebuju, aby ta bota co nejvíc dýchala. A v okamžiku, kdy tam bude ten Gore-Tex, tak ačkoliv to dýchá, tak to nikdy nebude takový, jako když tam ten Gore-Tex není. Takže na léto můžete mít klidně boty bez goráče a budete s tím úplně v pohodě. Když budou kožený, budou krásně dejchat, když si je budete mazat a budete impregnovat, tak nepromoknou a nemusíte se toho vůbec bát. Řekli jsme si tedy, jakým způsobem se ty boty kategorizují, když se jedná tedy o tyhle pohorky. Takže víme, že je nějaká kategorie A až D, že tam jsou dva mezistavy A, B a BC. Víme něco o materiálech, nějaké základní věci. A teď si můžeme například udat nějaký konkrétní případy, jaký boty se kam hodí. Takže já, když chodím každý den do přírody a chci mít dobrou odolnou obuv, která mě nesklame, nosím třeba i těžší batoh, ale chodím po těch českých trasách, kde zpravidla jsou hezky udržovaný, nemusím se toho bát, úplně v pohodě mi stačí nějaký Bčko, řekl bych klidně ABčko, ale radši zůstaňme u toho Bčka, aby ta bota byla tuhá, aby když někde půjdu přes nějaký šutry, tak aby mě nesklamala, abych když si podvrknu kotník, nebo když se sklouznu, tak abych si právě nepodvrknul ten kotník, aby to udrželo. V okamžiku, kdy hledám boty na každodenní nošení, ale chci, aby byly trošičku tuší, klidně se můžu vrhnout na ty ABčka, já nosím ty Zefiry velice často, jsou velice příjemný a ta tuhost je tam opravdu akorát. Nicméně v okamžiku, kdy už míříte potom někam do těch Tater nebo do těch Alp a podobných lokací, kde se často setkáváte třeba i s různými úseky těch tras, které nejsou úplně náročný, tak tam se samozřejmě hodí to Bčko a hodí se tam to BCčko. Já třeba osobně vždycky nosím boty o level vejš než
relativně nebo reálně v tu chvíli potřebuju, protože nechci, aby mě to někde načapalo a nechci, abych někde něco podcenil. Takže já to vždycky radši nadhodnocuju, než abych si řekl, jo, dobrý, to nějak zvládnu, protože to je pro mě věta, která může přinést spoustu problémů a zpravidla ty dlouhý treky, nebo čím delší ten trek, čím delší ten výlet je, tak tím větší je ta možnost, že nás zastihne něco nemilýho, takže je vždycky lepší to mít trošičku nadhodnocený. Jak říkají Švédi, neexistuje špatný počasí nebo špatné podmínky, existuje jenom špatná příprava. Takže tohle já jsem si přijal za svoje a snažím se to tak nějak vnímat. Nicméně samozřejmě v okamžiku, kdy se budete chtít vydat na Dachstein nahoru jenom v teniskách, je to na vás, spousta lidí takových je. Tam zádu máme Sněžku, tam jsem byl, dejme tomu, před 4 měsícema, kdy to bylo celý zledovatělí a já jako jediný, nebo ještě s pár lidma dalšíma, kteří to zase nepodcenili, tak jsme tam šli úplně v pohodě. Nicméně lidi tam chodili v adidaskách, v teniskách a měli co dělat, aby se nesklouzli a nespadli až jdou do Polska. Takže to je právě ten případ, kdy já to nechci podceňovat, protože nikdy nevíte, co vlastně na vás tam bude čekat. Když tady víme ty základní informace, pojďme si říct, jak bychom měli tu botu zkoušet, protože vyzkoušet si pohorku, vyzkoušet si něco takhle specifického není to samé, jako si vyzkoušet polobotky nebo tenisky nebo cokoliv takového. Takže jak botu zkoušet? Je nejlepší tu pohorku zkoušet vždycky na silnější ponožku, takže nikdy si neberu slabou ponožku, nic takového, vždycky si beru silnější ponožku, takovou, kterou já budu používat a takovou, která mi tam to místo trošku vyčlení. V tomhle případě je ještě důležité si zmínit, že je lepší ty boty zkoušet odpoledne. Odpoledne máme tu nohu potom celým dnu nateklou, je větší, je rozměrnější a já si tak dokážu lépe představit, jak vlastně po tom celodenním treku nebo celotřídenním treku bude ta noha v tom vypadat a zjistím, jestli mě někde bude něco tlačit. Zároveň doporučuji v té botě, v té prodejně, ať už u nás nebo kdekoliv jinde, zůstat alespoň půl hodiny. Nebojte se toho, pokud ten člověk, který vám to tam bude prodávat, tomu bude rozumět, tak mu to vůbec nebude vadit, protože vy v té botě musíte pochodit, musíte si zjistit, jestli vás nějakým způsobem netlačí. Vždycky využívejte takový ty rampy, které tam mají, takový ty kamenný různý a tak dál. Zkuste si, jestli když jdete nahoru, jestli vás netlačí pata, jestli když jdete dolů, jestli nekloužíte v té botě, jako kdybyste tam měli led nebo něco takového. A tohle jsou takové jakoby základní věci. Zároveň je důležité myslet na to, že v okamžiku, kdy tu botu šněrujete, tak ji vždycky šněrujete odpředu, tak aby ten předek, ten nárt byl pevnej a ten komín už nemusí být tak pevný, protože ta noha drží v té botě především za ten nárt. V okamžiku, kdy to vlastně dáte dovnitř tu nohu, tak si pěkně ji dejte až do zádu úplně, stáhněte si to a zkuste se posunout do špičky a vzadu byste měli mít alespoň půl centimetru místa. Když máte expediční obuv nebo nějakou třeba tu C-čkovou, D-čkovou, tak se doporučuje až centimetr, ale měli byste tam mít aspoň půl centimetru místa. Centimetra a půl už je moc, ale ten půl centimetr je tak akorát. V tomhle případě je taky důležitý si zkusit, jestli můžete hýbat prsty a jestli máte v té botě dost prostoru ze strany na stranu, aby zase v okamžiku, když někde půjdete, aby vám nevznikaly otlaky. Bota vám vždycky musí být příjemná, vždycky, protože boty jsou opravdu základem. Když budete mít špatný batoh, nějak to vydržíte. Když vám nebudete mít dobrou bundu a promokne, no tak bohužel zmoknete. Ale vždycky je důležitý mít dobrý boty, protože jestli vám po 10 kilometrech, když vám zbývá dalších 15, začne vevnitř se tvořit nějaký otlaky a začne vám to krvácet a bude to bolet, tak mi věřte, že si způsobíte opravdu velice nešťastnou situaci, kdy vlastně bez té boty nemůžete jít, s tou botou taky nemůžete jít, musíte to na místě řešit a není to nic příjemného. Takže bota vám vždycky musí být od začátku příjemná, od začátku pohodlná a nikdy nedělejte kompromisy. Takže když vám ta bota nebude sedět, nikdy si ji nekupujte, protože nějaký takový to se ještě vyšlápne, to se ještě vytáhne, to je dobrý, to prošlápnu, to u těch bot úplně nemusí vždycky fungovat a můžete z toho být hodně nešťastný a utratit spoustu peněz za něco, co vlastně nebudete používat. Pokud tu botu zkoušíte nebo budete objednávat přes internet, což za mě není úplně dobrá varianta, existuje na to takový feel, jak zvolit vlastně tu velikost. Normálně si stoupněte ke stěně, dejte si papír tak, aby byl vlastně tou kratší stranou, A4 aby byla tou kratší stranou ke stěně, stoupněte si na něj, normálně si dejte patu ke stěně, stoupněte si na něj a obkreslete si tu botu a vlastně vám vznikne nějaký rozměr, který potom vám definuje tu velikost té obuvy, ale vždycky si volte, když budete objednávat tu botu, což chápu, že pro někoho není úplně reálný, ale je lepší si vždycky zvolit ještě třeba o číslo větší a o číslo menší, aby vám nepřišla jenom jedna a vy vlastně nebudete vědět, jestli to je jako ona, což samozřejmě životní prostředí pláče a pláče i prodejce a tak dál, ale je lepší to takhle udělat, aspoň jedny boty navíc, ještě k tomu objednat jednu velikost navíc, abyste věděli, že to je opravdu to
praví, protože nakupování přes internet nikdy není jednoduchý, co se týče bot a vždycky to může být problém. No, přátelé, takže pojďme si to shrnout. Víme tedy, co jsou pohorky, víme, že to jsou tedy boty na hory, proto se taky jmenují pohorky. Víme, že existuje, dejme tomu, nějakých 6 kategorií, jestli to správně počítám, a víme, jaký tam jsou materiály. Já bych to tady rád ukončil, jelikož za mě není už potřeba dál tady nic rozebírat, jelikož my se ještě podíváme o tom na nějaký další videa. Samozřejmě, kdyby vás cokoliv zaujalo nebo cokoliv zajímalo, dole jsou komentáře, klidně nám tam napište, zeptejte se, my vám doporučíme, odpovíme. Pokud jsem tady na něco zapomněl nebo si myslíte, že jsem řekl něco špatně, klidně to tam taky napište, ať to tam probereme a ať tady nejsou nějaké nesrovnalosti. Než půjdete, nezapomeňte video lajknout, pokud se vám líbilo, dát nám odběr, protože to je pro nás důležitý, a samozřejmě nezapomeňte na naše sociální sítě. Přátelé, díky moc za vaši pozornost, to bude pro dnešek všechno. Moje jméno je Lukáš, to jste na Top Army Shopu a to bylo video o pohorkách. Díky moc ještě jednou, ahoj.